další dvě. Hezký, no. Turbo, ne? Turbo S, mají no. řidičák, ne? Nemám právě. Ty kučit svále, To bych se bál řídit, víš co. To napálíš. No právě ne, víš co. Ty krávo. Máš 400 koní tohle, víš co, to je raketa, víš co, to je fakt raketa. No, to vytáhne. No, 330 to dá, no. Jsem viděl auto, který dalo okolo 450, víš co. No, tak to je trošku jináčí liga, víš co. Co? To už je jináčí liga. Tomu tady je taky luk. To je ta prvá. A tam další dvě, hej, ty fakt všichni hodíš. To jsem zvědavý, jestli na to červený, to má kámo, to je fakt dělo, víš co. Jo, no. To se říkalo, že je to jakoby auto, který vole zabíjí, dělá z ženských prostě ty ne. Teďka plívu, jo. Ale, vidíš to, říkám, je to červený. Čau! Dobrá kára! Já vím, právě GT2, nejvíc! Teď mluv, vole. On věděl, když jsem takhle mluvím, že to bude video, že ty bude toto. Tak teď to teďka tato. Hej, pak mi to Ty to zkusil na světě. tak tady na Facebooku potom. No to dám, že to je jasný. A počteš mi, až to video, tak teďka na Já jsem to ani neviděl, protože já jsem to natáčel, že nevím, proč to. Kámo.